nasráme, kamaráde. Jo, dělej. Hej ty vole, ten předek. Jak se po ti potápí předek, vole. Co? Já to se pušťal. Mám prý mokro poté. Sedu. Yeah. Co je Peťo? Dělá. Dělej, dáme to ve dvou. Dělaj. A to musíme vylejt. Ty vylejeme to celý a tykneme si boty. Tak jo. A v trnkách jenom pojedu. Jo? Já nemůžu plavat. Ježíš, dělej. Když si utopíme. To bude průsledek, mě nebyla. Budeme plavat jenom tady na břehu. A jak to pak vylejem tu vodu, ty debila? To musí to vytáhnout. Zajedeme tamhle. Tak jo. Ale ty pojedeš.